Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Japonsko je fascinující země s bohatou historií a kulturou. Je domovem mnoha jedinečných věcí, které jinde na světě nenajdete. V dnešním videu se podíváme na 5 takových věcí. Budete překvapeni, co všechno Japonsko nabízí. Takže se pohodlně usaďte, pusťte si video a pojďme na to. Japonci milují KitKat. Tyčinky KitKat se vyrábějí v 16 různých zemích světa, ale v Japonsku jsou mnohem víc než jen obyčejná čokoládová tyčinka. V Japonsku nedělají pouze obyčejné KitKat. Proč jíst obyčejnou čokoládovou tyčinku, když si můžete vybrat až 300 příchutí? Název KitKat je shodou okolností podobný japonskému Kitokatsu, což znamená hodně štěstí nebo jistá výhra. Tyčinka je tedy obdařena jistými magickými vlastnostmi. Díky tomuto náhodnému pojmenování jsou v Japonsku rozdávány tyčinky KitKat pro štěstí v období zkoušek. V Japonsku můžete narazit na KitKat s příchutí sojové omáčky nebo zeleného čaje. Pokud ale nemáte chuť, tak si můžete například vybrat příchuť zázorového piva či třešňového květu. Jakou příchuť byste si vybrali vy? Když dáte pod video palec nahoru a odběr, tak vám to přinese velké štěstí. Na procházce venku najdete 100 na zemi. Vyzkoušejte to. KFC v Japonsku je velkou vánoční tradicí. Všude mají své tradice. A přestože se většina z nich předává z generace na generaci, existují tradice, které vymysleli lidé z marketingu a podsouvají je netušícím jedincům. V Japonsku, zemi tak starobylé s vlastními zvyky a tradicemi, je překvapivé, že tuto tradici vymyslel obchodník v roce 1974. Japonsko jako celek Vánoce neslaví. Na počátku 70. let minulého století však manažer prvního japonského KFC lidem prý řekl, že jedení KFC je americká vánoční tradice. Zní to trochu divně, ale protože je krocán v Japonsku nedostupný, lidé přijali tuhle tradici za svou. Netrvalo dlouho a pojídání KFCčka se stalo na mnoha místech v Japonsku 25. prosince normou. A nyní téměř o 50 let později je to již samostatná tradice. Každoročně si na Vánoce dá jídlo z KFC přibližně 3,5 milionu Japonců, kdy si objednávky zadávají až 6 týdnů před velkým dnem a lidé stojí fronty před dveřmi. To je v skutku velmi slavnostní. Tuňákové oči. Japonská kuchyně rozhodně obsahuje některé podivné a úžasné ingredience. Jednou z takových ingrediencí jsou tuňákové oči. Ano, oko z tuňáka se v Japonsku jí pravidelně a také s velkým požitkem. Oči tuňáka, známé také jako medema, požívají Japonci s vírou, že se s tím stanou inteligentnějšími. Možná je na této představě špetka pravdy, protože studie rybího oleje omega-3 prokázala souvislost mezi zdravím mozku a konzumací ryb bohatých na tuto mastnou kyselinu. Takže to tak trochu dává smysl. Nevím ale, kolik toho rybího oleje bude v očích tuňáků. Pokud chcete tuto japonskou lahoutku vyzkoušet, tak byste měli vědět, že se většinou prodává ochucená se sojovou omáčkou, mirinem nebo saké. Nakisumo, festival dětského pláče. Nakisumo, festival dětského pláče je tradice, která poněkud bizarně sahá několik století do minulosti. Rodiče předávají svá nemluvňata zápasníkům sumo, kteří pak dělají vše proto, aby je rozplakali. Ano, to je účel celého festivalu. Rozplakat miminka v náručí opravdu tlustých mužů a čím hlasitější a pronikavější pláč, tím lépe. Podle všeho se tento festival každoročně koná v jednom tokijském chrámu, kde je pro zápasníky sumo připraveno pódium, na kterém tento bizarní obřad provádějí. Důvodem, proč tento festival existuje, je to, že lidé odedávna věří, že vřískot a křik kojenců zažene všechny démony. Dítěti s největším řevem je tak zajištěn zdravý a dlouhý život. Případně život, v němž se mu vrací noční mury o tom, jak ho šikanují obrovští muži ve spodním prádle. Většina ulic v Japonsku nemá jména. V Japonsku se můžete lehce ztratit. Na rozdíl od západního světa, nejsou v Japonsku používány názvy ulic k rozlišení jednotlivých míst. Používají systém číslování bloků a samotné ulice zůstávají bez jména. V podstatě to znamená, že k tomu, abyste našli nějaké místo, potřebujete vědět, ve kterém bloku se nachází a ne ve které ulici.
Možná to není příliš složité, ale je to systém, který pravděpodobně přispěje k celkovému pocitu zmatku. Mějte tedy po ruce mapu, určitě ji budete potřebovat. No, nevím jak vy, ale já se cítím inspirován k tomu, abych se vydal na cestu do Japonska a některé z těchto bizarních a fascinujících věcí viděl na vlastní oči. Napište mi do komentáře, co vás nejvíce zaujalo. Tak jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.